My tady v Hale, kde se nacházíme, tak se dokončuje nová palubovka, která byla započata v červnu tohoto roku a během 14 dnů by mělo být hotovo. Je to kompletně od podloží polystyrenu až přes OSB desky a tu vrchní palubovku komplet nové, včetně té celé dolní části, jako jsou ty desky na balkonech a nové dveře a volejbalové kůly. Podařilo se nám získat dotaci z ministerstva školství, takže v současné době ještě se dodělávají šatny, které by měly být dokončeny někdy během listopadu tohoto roku. Nám větší část zafinancovalo město zhruba v částce 10 milionů 800 a zhruba ještě 1,5 milionu obdržíme také z ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Hala, jak můžeme vidět, je tady 6 volejbalových kurtů plus ještě 2 centrální, takže z 80% slouží domácí té slávy oddílu volejbalu, pak tu máme hřiště na pozemní hokej, kteří to uvítali, protože halový hokej se zde už zhruba 10 let nemohl hrát kvůli nekvalitní palubovce, a pak doplňkové sporty jako házená, nohejbal, i florbal se zde bude moct hrát a plus naši nohejbalisté tady trénují.